da mora hlad. To neustojí žádnej chlap. Na kraj padnul desnej smutek, do dnělo i ráno utek. Děti v chmouře zjímaj sad, do včera žil, dnesa je prach. Už se jí bojí svatý muži, nechtěl bych bej v její kůži. Nám je to jedno a tak si dáme jedno a požerem si hubí jako poslední den. Můj dnes mávý a do rána slávý a pak vypal sudy a posaď se mi sem. Tak posaď se sem a vypal je ven. Ukaž kozy jako kozy, zejtra je tu svou nejden. Tak nalej mi hned a točí se svět. Wow! Pečená kachínka zadarmo, sivovice zadarmo, ještě i k tomu prachy. Budeš hrát Ghosts and Goblins remake? Jo, jenom musím vytáhnout Switch. Teď se dá koupit celá vesnice? Ne koupit, postavit. Nejsi majitel, ale správce, ty to samý. Hail to the king, baby. To není pečená kachna, ale pečená krajchna. Pepo, možná je čas ušít spát, možná je čas to prostě jít ukončit. Okej, tady mám 8K. Tak to musím trošičku přilejt. Takže teď tady dohromady mám 16, takže můžu dostavit finální píchu Přibyslavic. A to je... Co? To stojí 17? Tak nic, no, jak jdu spát. Kde je moje postel? Testa je moje, tady je moje truhla. Ostrý jako břitva. To je můj jazyk. Tak. Běž k mlináři, ten bude mít to, co potřebuji, ale nejdřív si přečtu dobrou knihu. To je zase číst potně. Pane Plesk, díky za 11 měsíců, děkuju. Motherfucking happy unicorn, díky za 32. Takový klid při 6K lidech, protože tady ty vole lidi v chatu ví, jaký to je, vědí, že mají držet hubu. Hezky relaxační, comfy vibes. Teď když počkám jeden den, tak by se tady měli přičíst peníze do truhly a měl bych mít dost na ten klášter. Pak tam akorát ještě teda ale chybějí ty fresky, no, to je dalších 7K. Je tady 5K botů, ty vole. Kamo, já mám kvalitu lůžka 100, minus 90% mám kvalitu lůžka. Dido, kde? Ne, prosím, neříkej mi, že jsem zase ve skalici. Do psí prdele! Já to nikdy nedostavím. Ty píču, oni se tu ještě spawnou ty legendary animáci. Hro, ty mě vážně sereš, hro. No a tak počkám 2 hodiny a oni už budou mrtví, sledujte, jo. Teď budu čekat 2 hodiny na místě, oni doslova umřou a jenom sklidím ten šťav na tej vůd. Oh shit! Nejsem unavený životem. Kdo to říkal? Ty píčo, dobrý bodnutí. Kamo, a tohle bylo jako co za lazy ass animaci. Proč jsi zvolil perk tuláka? Já vím, že mám pohodlnější ty na hovno postele. Ty krávo, ten dostal výmrt! Dobře, Fido, to je ono. Nebij toho psa.
Pojď. To je sráč, ty vole pojebanej. Nácek! Mamo? Čet, co když je někdo náměsíčný a omylem dojde do jinačího okresu? Okay, tady už se jako dostáváme do otázek, na který actually potřebujeme právníky. Ten je dead, ještě toho posledního musím dodělat. Fido, uhni. Mají nejlepší štíty ve hře, tyhle ty hoši. My jsme právníci, ne, nejste, čet. Vy si myslíte, že jste právníci. Vy jste z toho, vy jste ze subredditu, nejsem právník, ale... Hail to the king, baby. Ty krávo, máš jadlo. Štít kolčí, ten je nejlepší, jo? Já jsem si myslel, že nejlepší štít je štít krajčí. Tak, tohle si to naložím na koně. Longinův meč, 68, jo. Hezký, ale ne tak hezký, co ten pernach, ten stojí za hovno. Žihadlo má 79 bodný poškození, to je dobrý na bodání, jo. Epické. Pepo, vůbec se netrapoš. Už na mě vůbec nemluv. Co si myslíš o Valheimu? Ne, nehrál jsem ho. Tvrdej sádro kartonedík za 31 měsíců, já jsem právník. Ne, nejsem. Tak, teď když máme tohle stolo hotový. Tak jdeme udělat ten odvar v peleníku. A pak zjistíme tu mluvku. Takže teď stačí jet rovně. Co kostel? Mám v píči ten zasraný kostel v těch Přibyslavicích. Člověk se vyspí ve svojí vlastní vybudovaný vesnici, jenom aby relaxoval. A ta sračka ho portne do prdele, do skalice, jenom musím bojovat se 4 nabušenýma frajerama. Jsem unavenej, hladovej, rozbitej, skrvácenej. Nenávidím tadyhle tu hru, nenávidím ji na hardcore, je to nejhorší rozhodnutí, který jsem tadyhle ten měsíc udělal. Nebudu hrát žádný DLC ke Kingdom Come, už nikdy tuhle tu hru nespustím. Budu ji hrát, až když vyjde, možná tak před vydáním Kingdom Come 2, si to ještě zahraju znova. Takže doufám, že pan Vávra si dá pořádně na čas. Snad to bude trvat ten vývoj Kingdom Come 2 aspoň do roku 2032. Kingdom Come 2 bude CZ dubbing. Zmedu si chybí ti za to zatím koupium emote, víš? Máš čestný prohlášení, že jedeš k doktorovi? Já, okej, okay, já dost, že? Počkej, já jsem teďko... Tady? Jo. Já jsem u toho rackovýho kempu. Hail to the king, baby. Mně chybí motivace k pokračování v této bídné utrpení, kterému říkáme život. Pepo, zkusil si možná... Ty idioté. Mám čestný prohlášení, že jdu uspokojit Pepovu mámu, klasárna. Ptáčko DLC si zahrát musíš, říká Luki. Ty kogoti to udělali tak, že bez něj ptáček s tebou neodjede na trosky. Na trosky, no jo vlastně. Ty vole, on jede. Blízko rádi, oni tam na konci ký...
Čet, o můj bože! Konečně mi to došlo. Když jsem byl u Radovana na chatě, z Radovanovýho menšnu jsou trosky vidět. Chili. Kingdom Come končí tím, že odjížděj směrem k Radovanovýmu bydlišti. To znamená, že Radovan bude NPC v Kingdom Come 2 potvrzeno. Má napíšu Vavřičovi, až bude schánět zase nějaký motion capture herce. Že můj dobrý kamarád má skvělý český rysy, úžasný úsměv a hodil by se jako nějaký pacholek do stáje, když budeš vyšetřovat tam něco. Díky Karagosi za 47 měsíců. Děkuju, děkuju. Yo, jsem back. Spíš to bude učenec, protože má brýle. Tak, těma českýma rysama myslí dropování N-bomb. Radovan nikdy nedropoval N-bomby, samozřejmě. Tak, já potřebuji Pelinkovici. Peliněk a Šalvěj, to nemám, kurva. Peliněk. Šalvěj. Nechoď prosím spát, nebo to nedohraješ. Jakože nemám prostě ještě i dalších 12 hodin prostě spát, jo. Jenom proto, abych dohrál nějakou hloupou videohru pro tvoje potěšení, jo. Potřebuješ kořalku, dvě hrsti pelinku a šalvej. Vhoď šalvej a povař jednu otočku. OK. Do prdele. Kurva! Kde je kořálka? Spiritus. Tak. Co tam bylo? Šalvěj. Jednu točku. Tak. Peliněk. O můj bože, doktor Disrespect je v chatu, chat? Real? On je zpátky na Twitchi. Konečně kámo, Twitch odbannul. Ten samej den, co odbannul Opata, odbannuli i Doka. Tohle to je nejlepší Twitch comeback, jaký jsem viděl. Normálně Twitch reformed, add Dr. Disrespect. Doku, Doku, já jsem tvůj největší fanoušek. Děláme spoustu memíků na tebe. Na Air Forcen. Tak, destilovat na konci a máme hotovo. Quiet! Hail to the king, baby. Jerry, dík za 7 měsíců. Steep Z, dík za 2. Steep, ty vole. Hail to the king, baby. To mi připomíná, že se mě ptal Metla, jestli budu chtít hrát tu novou Ubisoft hru, která je jako pokračování Steepu. Já jsem říkal, no jasně, ve Steepu jsem byl fakt dobrý. Rád si dám pokračování. What's going on now? The brew's gone. So? You could have saved some. Oh no. This is the last. On už zase nemůže spát, tak chce další odvar. Brew. God be with you. Kurva, už mu jeden udělal, ale. Tak, tady je lék. Dobrý, chvíli počkej, zjistit, zda lék zabral. Co to máš s tou nohou? Ten je v pohodě?
I see you look much better. No, I feel much better. Then I heard it was all down to you. A příští měsíc má mimochodem čet být nová kooperační hra od tvůrců... Ty vole, jak se jmenovala ta hra, jak hraješ za ty dva vězni a dostáváš se z vězení a pak utíkáš. Way Out, no, tak příští měsíc vychází nová hra od tvůrců Way Out, která se bude hrát úplně stejně jako Way Out. Takže domluvím Legendary Co-op Stream s mým bratrem a dáme to. Jmenuje se to It Takes Two. A ještě jsem to procházel nějak, myslím, že G-Man Lives vydal video na Feara. Jsem si říkal, ty vole, Fear 2, a zjistil jsem, že nemám v dohraných hrách Fear 2, což nechápu, jak je kurva možný, takže bych ještě dal Feara 2 a pak bych hnedka dal Fear 3, protože to je díl, který jsem nikdy netočil ani nehrál, jsem ho, ale normálně jsem mluvil s mým bratrem. A můj bratr má doma krabičku s Fearem 3, kterou jsem koupil, a teďko se připravte, jo. Kterou jsem koupil o Vánocích 2014. V prosinci 2014 jsem mu koupil Fear 3 jako dárek, že to natočíme jako co-op Let's Play sérii. Do dneška tu krabičku má a já jsem říkal, OK, možná bychom mohli zahrát. Že jsme dali jeden stream společný. Protože ta hra se dá dohrát, protože Fear 3 je tak na 5-6 hodin, takže za jeden stream. How are you doing? Feeling better yet? Aye, much better. I'm truly grateful. A bit longer and I'll be able to run back to the woods and carry on. Well, never mind. Very kind of you to look in on me. Truth be told, I didn't come just for your health. What do you need? Nezapomeň retard faktor, well, vám to bude trvat 8 hodin. Prosím tě, vole, pepo. I believe I can help you with that. They used to frequent the tavern, but now they meet in the church. The church? Aye, that's right. The church is locked at night, but if you see a light, the door will be open. Go in there and wait. Say a prayer or something, and then you'll see. That's it. Say your prayers. Don't need to speak to anyone. Just doing what I told you, isn't it? Já se modlím pouze za jedinou věc. They'll give you a good look over. Já se modlím za déšť. Já se modlím. Don't you worry about that. All right, thank you. Za velké vlny. You took care of me, why wouldn't I help you? Tit for tat, eh? God be with you. Tak, tohle máme. Co Kameník, už je v pohodě? You've no idea what you've done for me. Hail God, thank you. Chat, já normálně jsem zachránil každého jednoho člověka, který trpěl. Jak dobrý jsem, chat. But I can tell you a secret. How workers like me keep up backbreaking labor day after day. Měl bych být prakticky svatý. Ty vole, další level, hlavní úrovně. Oh yeah. A co Aláh? Na Aláha seru teďko, ty vole. A ještě Forsenovi furt nedal Godseed, tak co mám jako dělat s ním? I've got something for you. Really? Here you go. And save some of it. I don't want to hear you ranting again tomorrow. Oh, thank you. Take care. Tak. Zbývá ti zachránit sebe sama? To nedokážu, no. Dal ale Forsen to trounu. Klipuju a shipuju Al-Kaidě. Lul clip it. Lul ship it. Tak. Jsem ten quest hotovej. Pomoc s léčením nemocných v klášteře. Jestli Orvar Filipovi pomohl, zjistím nejdřív za 2 hodiny. OK, tak ještě... počkám 2 hodiny. Reálně uzdrav Filipa, pak ho poprav Lul. Ano, samozřejmě, to je Lul situace. Certifikovaná. Zachraň svého kamaráda a pak ho poprav. What happened? We brought you back to the land of the living. How? How long have I been unconscious? For a long time. Your friends have left. I have to find them. Rest now. Pokud se chceš zasmát, you're going to be very weary for the next week or two. You'll find your friends. They probably ended up in Rat-Eye like most of our folk. Well, all right. And Henry? Kurva, já mám chuť na Dark Souls, já už jsem dlouho nehrál žádnou Souls, já mám absťák.
Mně přijde, že jak dlouho nehraju Souls Root, tak je to jako kdybych prostě se odpojil od svých kořenů. To prostě není jako... Prostě nejsem na svým basic levelu. OK, mám vyléčený úplně všechny, že jo? Kde je Johanka? A tím můžu oznámit, že jsem good boy. Kde je? Tady jsou ještě nějaký další raněný, ale na ty seru, lol, ty nejsou vevnitř. Obsluhujeme jenom ty, kteří jsou vevnitř. A dovnitř může pouze 9 lidí a s respirátorem. Henry, how are you? How are the sick and wounded faring? I don't think there's anything more I can do for Deathless them. Run konečně. You did what you could. Truly, I don't know what I would have done without you. You saved a lot of lives. Já neudělám ty Demon Souls na Deathless Run, chat. To nejde, kurva. Já toho nejsem schopný, já jsem retardovaný. Hail to the king, baby. A vůbec, s nikým jsem se nevsadil, takže z toho nemám ani co získat, jenom svoji vlastní osobní píchu, která mi je k hovnu, protože když jsem naposledy se takhle bojoval s vlastním egem, tak jsem vyskákal Jump Kinga po 45 hodinách a chat na to napsal OK, lol, a co jako. Takže pro vás se nevyplatí dělat vůbec nic z těchto challenge. Hezky relaxíček, pohodička. Chceš si zvýšit ego? Tak to bacha, jo, tohle to si nemyslím, že jako říkáš tomu pravýmu. Zjistí, jak se daří Fritzkoj s Matušem. To je ten legendary vedlejší quest. Kde pak můžeš popravit? Na to mrdám, jdeme do kláštera. Entropa, díky za 26 měsíců, děkuju. Co dohrát Duma na nejtěžší obtížnost? Patriku, co takhle lapit moje horký sperma? Jak by se ti to líbilo? Yeah. Yeah. To je, to už jsem okradl. Ok, musím do toho kláštera a pomodlit se tam. Alburák. Kudy vás tam leze? Není tady někde ještě ten Fight Club? Někde tamhle, jak se mlátí? Ten klub rváčů? The first rule of Fight Club is... We do not talk about the Fight Club. Počkej, kurva, co to je? Aha, to je do věže. Jdeme vykopat nějaký hrob hnedka tady pod kostelem, protože proč ne? Hail to the king, baby. Tak. Modleme se, bratři. Píča, potřebuji se pomodlit. Tomáš Prokop. Kde je Tomáš jedno? Pedro. Chceš přijít v noci? Já vím. Odpustek nemůžu koupit. Hail to the king, baby. Jak dlouho to bude trvat do noci? O, já nebudu vůbec odpočatej. Ty si jdu někde lehnout. Někde do příkopu, lol. Max Hoss, dík za 41 měsíců. Nejsem sice žádný zaklínač, ale co jste to za lidi? Uněte, pomůžu jí sám. Na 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 na. Tam nikdo není, tam prostě doslova má být mrtvola. A někdo jí unesl. Probudím se ve skalici, schrupnu si tady. To, kde se tady může slušný člověk vyspat? Na lavici si dám chrupíka. Tak prej nedám, no. To musím jako fakt někomu vlíct do baráku, ty vole, abych se mu tam vyspal. Se nechce jet zpátky do hostince, to je daleko.
probudím se v Přibyslavicích. To je docela dobrý. Ty vole, počkej, já můžu na 4 hodiny jít šukat a dát si masáž. To mě hezky uvolní a uklidní a připraví na 3 dny nemrdání v klášteře. No a pak prostě už jenom vylezu. Chvilku počkám. 3 dny, lol. No to budou 3 dny, čet si myslíte, že koci, jak dlouho si myslíte, že tam budou vytroubové. Good afternoon. I'd like to... I've... But of course... Fine. I'm sure you're good... Mami, já se zrovna dívám na Vojtěcha, OK? Já se nedívám na pornografický snímek. Klidně bych táhl svůj penis skrze kilometr rozbitého skla, abych mohl čichnout Terezino pod paží. No jasně no, Pepo, jenže to nikdy neuděláš, protože jsi doslova absolutní zoufalej loser, který se ani nepřiblíží žádný ženě, ty vole. Idiot, retardovaný. Jo, kdyby si byl strejda Luky, vole, tak už jsi takhle blízko. Ta-ta-ta, pa-pa-pa. Tak. Uhni, já se tady potřebuji pomodlit. Znáš už mapu i pospátku? Jo, ale jenom tadyhle ten okres. Přijď království tvé. Amen. So, you've been looking for us, eh? What is it you want? I hear you're hiring men who don't mind getting their hands dirty. Is that so? And where did you hear that? Taverns and the like. People talk. Well, that's a pretty tale. But no one in any tavern told you to come here and wait, did they? So let's have it. Who told you? I don't recall his name, but he was one of your friends. He said that he couldn't take me straight to you, that I had to go through the church. He was right about that. But he still said more than he should have. I know my way around. You won't go wrong with me. Spare me the boasting. I've got a test ready for you. Let's see how you handle it before you tell us how wonderful you are. What test? Nothing complicated. Nothing. We used to take anyone who looked like they could keep their head on straight. But not now. Now you can only join if you do what we tell you. Which is what? Steal something? Nah, not theft. If you want to join us, you have to kill Pliers. Who's Pliers? And why should I kill him? That's none of your business. But I'll tell you anyway, because it's an instructive tale. Pius was one of us, but he fucked up. How? Did he steal something? Yeah, that was part of it. Stole some money, ran away. A few boys died over it. Showed a distinct lack of loyalty. And as soon as he's dead, you can join us. To je naprosto v pořádku. I have to find him first. You don't need to find him. We know where he is. Then why haven't you killed him yourselves? It's quite a test. He's hiding in a monastery. With the stable boys? It's not hard to get into the grounds. No, not there. Or he would have been dead long since. He's in the, cloister. Or whatever it is. Cloister, my oyster. Monks can get in there. Just monks and pious.
He's an educated bastard. Seems he used to be a priest, but it didn't quite work out. And how am I supposed to get into the cloister? You'll think of something. Maybe there's a secret passage. I've heard there's some cave underneath. The cave. Ano, chat, už jsme takhle blízko od dnešního title streamu, klášter Pagman. And do you have any other ideas besides secret passages? Well, there is this one fellow been hanging around the taverns, supposed to join the monastery soon. Might be he could help you somehow. I'd try talking to him if I were you. Chat, ten klášter bude rychlá in and out. Knock him on his ass and take anything he's got that you could use to pass yourself off as him. A letter of admittance to the monastery, or whatever. How will I recognize Pius? He won't have been there long. He should be the only new one there. But what if there are others? What does he look like? Normal. He always went about well-dressed and had a fine-looking dagger. Yes, except he'll be given a robe and they'll take his knife. Then you'll have to try and figure out which one of the novices it is and get him to betray himself. Try getting him drunk. Then send him straight to hell. Get him drunk? In a monastery? Where better? There's more wine there than in the royal cellars. And I doubt he's suddenly stopped drinking. Já v klášteře na první průchod strávil asi 7 hodin. Fine. So I've got to kill Pius. He's in the cloister, and to get into the cloister, I'll need to enlist the help of some boy who's joining the order, right? More or less. Já jsem nebyl tak dlouho na první průchod, ne, chat? Jak dlouho jsem tam byl na první průchod, jsem tam byl tak 4 hodiny max. All hell's gonna break loose in the monastery after the murder. So, either make sure nobody finds him, or hightail it out of there quick as soon as the job's done. But better if you don't find him. Chat, prosím vás, vy, what co píšete tohle z toho, jste tady vůbec na první knihu, kam nebyli. 3 roky zpátky jste ještě ani nevěděli, kdo je to ten Vorzen a podobně. And bring it as proof that you killed him. And if you can get him to tell you where he hid the coin, bring that as well. Bring his dice and the money if I find it. And where should I bring it? From the monastery, head east across the river. There'll be a swamp where you'll find a fire pit. Go there at night and light a fire. Make it nice and big and we'll show up. Take the dice and the money, and then tell you where to report. Got it? Right, I'm to slip into the best guarded place in the entire region and kill someone. Take his dice and money, and then go to the swamp and wait by the fire. Yeah. That's the idea. Well, you can at least say a few Hail Marys for me. I'm gonna need all the help I can get. And remember, we'll be keeping tabs. So don't you try to run off, all right? God be with you. Oh shit, výřečnost, level up. Oni mi hodili klíč pod ty dveře, to jsou idioti, kámo, oni nevědí, že mám lockpick. SMH. Chudoba, čistota a poslušnost. Řekni Rackové, teda Rackovi, co po tobě Labkové chtějí, vstup Ekonovic. Na Racka seru. Jdu rovnou do toho kláštera, nepojedu zase někam úplně do hajzlu. Jdeme se rovnou joinnout. Chat. Boží služba nesnese odkladu. Boží služba nesnese odkladu. Musím se zříct všech svých hříchů a jet rovnou nastoupit, abych přivedl co nejvíce oveček na svou stranu. Boží okres služba, no nic no, takže každopádně první co uděláme v klášteře bude, že pobodám Pepu ve spánku. Yeah. Co to speedrun timer na klášter? Bude to rychlovečka. Ty ale asi se na to vyspím nejdřív v hospodě. Co to je be tomu bitcoinu dnes? Feel strong man. Počkej, už je zase klasický nedělní dump. Ty na to by se normálně dalo sázet.
protože při cutscenách jenom 20 fps. To je, aby se cítil více jako ve filmu. Tak, jdeme spát do rána. Bitcoin ve slevě. Poggers. Ne, asi je čas nakupovat. Vy to stále nechápete, chat. Dip není problém. Dip je příležitost. Co se děje, Same? Proč zastavuješ? To už je jiný okres, pane Frodo. Ok, chat, hele, jako už jsem opravdu vážně dlouho snášel vaše humoresky. Ale nyní jste překročili. No já nebudu, mrdám to, to nemá smysl. I cannot take this shit no more. U koho se mám join note? Promluv si s mladíkem, který má vstoupit do kláštera. Do píči. A pak je tady ještě řekni Rackovi. No, mrdám, moment. Kraj! Pitlík! Chat, tahle ta scéna z Pána prstenů, kde mučí Gluma, to je ve skutečnosti centrála ANO, kde Babiš mučí Gluma, aby sničnul, jak se jmenuje ten, kdo překročil kraj. Jmenoval se Pitlík. Tady by někde měl být. Jídlo zdarma? Se máš tu zakázán? Prosím ne. Hlavně na to nic neříkej. Prosím ne. Ne. Nebudu to komentovat. Mr. Freskář, to není on. Kurva, proč je zamčeno do prdele? Se člověk nemůže ani dostat do hospody. Skurvená vláda zase zavřela do hajzlu. To musím vloupat. No, tak on tady není, on je nahoře. Ty vole, kde je? Opatrovník Manfred. Tony Salieri, vítám vás. Ty nic nemá, co to kurva? Karl jde do kláštera. Sorry, Karle, ale budu potřebovat tvoje věci. To nic nemají do hajzlu. Přijímací glid do kláštera. Moje nyní. Later, bitch. Promluv si s mladíkem. Nope. Nepotřebujem. Štěpíno, díky za toho novýho Prime Saba. Děkuji. Každý, kdo tady... Ty píču. Mám glét řádu. Každý, kdo tady sabne, má ode mě jasnou přísahu, že se mu zvětší penis o 5 cm, najde štěstí ve svém životě, rok 2021 pro něj bude super a ještě k tomu nabízím streamy každý den, 0 day offů a spoustu kamarádů v chatu, kteří vás budou respektovat a budou s vámi dělat humorné obrázky na internet. Dveřník? Kde je dohajzlý dveřník? Hail to the king, kam, baby. Kam až to šel ten kokot? Mifrosy dík za 18 měsíců, Elenion dík za těch 9. Tady je bratr dveřník. I'm Carl. I'm supposed to enter as a novice. Hail to the king, baby. We expected you sooner. Weren't you supposed to come here with your guardian? It's been so hectic lately, king, people baby. Will keep turning up out of the blue. Zkusit zjistit, kdo to do kláštera vstoupil přede mnou, na to asi nám dost výřečnosti.
What of it? I'm here, aren't I? Well, you're a bit bold, aren't you? Well, the brothers will soon knock that out of you. Well, we'll see. Can you read and write? Naturally. I wouldn't be here otherwise. So then, are you ready to enter the Order of Saint Benedict and renounce forever the temptations of this world? Ah, no. I am. Then you must rid yourself of all your worldly possessions. Sell them or give them to the poor and needy or donate them to the monastery. You may not enter this place burdened by worldly goods. Inside the gatehouse is a trunk. Chat, rozdávám svoje bitcoiny, svůj liberecký byt, svůj druhý byt. Ano, rozdávám všechny svoje sběratelské edice a stožky i zbytek u svého konta. Stačí, když se zítra stavíte u mýho baráku a rozdám to všechno. Kdo první, kdo přijde, ten bere cokoliv, co chce. Všechen můj světský majetek musí jít. Neboť jsem nyní ve službách Krista a k tomu nebudu potřebovat žádné tyto statky. Kdo by chtěl bydlet v Liberci, vole? Hromada lidí. Třeba lidi, co nechtějí bydlet v Ústí. Kam jedeš? No, uložit si věci, ty kokot. Tak, přesunout vše. To jsou jenom questové věci. Můžu si sebou něco propašovat? Já jsem cripple. Já se musím propašovat lockpick. To je to, co potřebuju. To je jediný, co potřebuju, všechno ostatní. Alright. Už mám skoro rok saba u tebe a od té doby, co mám, se mnou rozešla holka a umřel mi můj nejlepší kámoš. Jako, to se může stát, ale ta šance je extrémně malá, že by se tohle stalo během sabování. Dáme si zaklínače. Žokej, kůň ti mimo boj nikdy neschodí, přiboj z koně, pekelný oř. Dáme žoké. Můj život od komandu mod Zmrdus byl downward spiral. Jo, Zmrdusy, ale musíš se na to dívat. Musíš se na to dívat z té pozitivní stránky. Od té doby, co tady moduješ, šel tvůj život do sraček. Ale kdyby si tady nemodoval v alternativní realitě, tak by tvůj život šel taky do sraček a bylo by to ještě horší. Hail to the king, baby. Tak. Tyve, tady to můžu odemknout, ale moment, já tady trénuju. Nazdar, hoši! Tyvele, kam to schovám? Tady jsou furt odevřený ty dveře z boku. Hail to the king, baby. Do prdele, třeba to někam zasunout. Není mimochodem jeden paklíč schovaný někde tady? Fakt, že jo, si to ještě pamatuju. Tak jsem si ani nemusel jsem schovávat, oni jsou tady už, ty vole, on už je tady připravený. Ty vole, ty knížky stojí za hovno. Ibn al-Hasan, Nimr al-Kasala Vafsi, Hasala Yiblana Si, Rasa Yirmakai Ipsilahn. Ten paklíž tady potřebuji dám.
Dobrý, teď můžu nastoupit na službu, už nemám žádné majetky. Kresík udík za 25 měsíců. No, starý, děkuji za 9. A Vladisík za 15, bronzík za 3. Nemáš tu robu, tak kurva pro něco nejdřív musím dojít. Strange feeling being without all of that. I didn't realize how much I'd grown used to it. Everything's Brother. Prepared. It's time for you to take your vows. Do I really have to wear this? You'd better get used to it. You'll be wearing it for the rest of your life. Žádné majetky. Brothers in Christ, we have gathered here today to welcome a new novice into our midst. Dear brother, forget your former life and embrace your new vocation in the community of the monks of St. Benedict. Opus Dei, obedientia, obprobria, the service of God, obedience, and endurance of all discomfort. These are the cornerstones and succor of our order, which on this day shall become your own. Suscipe me, Domine, secundum eloquium tuum, et vivam. Et non confundas me ab expectatione mea. Sì. Suscipe me, Domine, secundum in loquium tuum vivam, et non confundas me ab expectatione mea. Accept your new name, Brother Gregor, and wear it with honor. Welcome, brother. Welcome, brother. I am Antonius, a novice like you. I've been instructed to guide you around the monastery and tell you what you can expect and what your duties will be. Fucking hell. Let's go then. Good. But before we do, here's a letter directly from the prior telling you all your regular duties from tomorrow onwards. Make sure to read it this evening, so you know how things work. Right, we can go now. Každodenní činnosti pracovní. Daily schedule. Remember one word. Tak, jaký tady máme srandy?
Každodenní pracovní povinnosti. Bratře Novici, následující list považují za svůj denní program pro první roky u nás v klášteře. Řád a disciplína jsou základními stavebními kameny hřehole svatého Benedikta. Pro hřešky proti rozvrhu označeno se trestají celou osamotě. Jídlo a spánek můžeš v případě touhy po meditaci nahradit modlitbou nebo studiem. Aha. Takže ve 3 ráno je začátek dne. Víč! Ve 4 ráno je ranní bohoslužba, vykřičník. V 6 ráno společný mňamání, OK. V 8 ráno práce ve fratérii, zadá bratr Nevlas. Čet. Bratr Nevlas je samozřejmě epická reference na českého streamera Czech Clouda. Děkujeme za ní, pane Vávra. 12.00 práce v knihovně, zadá bratr knihovník. 16.00 je odpolední bohoslužba. Mm-hmm. Nešpory, společná večeře, kompletář, volno a v 9 je večerka. Ty vole, takže se spí v 9 a ve 4 už abych zase byl na modlitbě. A mlaky no. Thanos, dík za 16 měsíců, děkuju. Young Side, dík za 15. Tak, první věc, co potřebuji do kláštera. Joinkers, můj paklíč nyní. A jdem na to. Běž spát. Je nové zadání. To bych jako mohl, no. Ty bude tohle sto kradu taky, co bude hodit. A louč bych potřeboval ještě, pro tej bude hovno vidět. V 9 je večerka, to nestihne ani začátek streamu. Má smůlu, no. Zlodějské eso. Ty jste najebu pořádně. Bude spát a probudí se mimo klášter? To se nemůže stát, ne? Čet, nemůžete, když jste na klášterní hlavní misi, být náměsíčný, že ne? To by mi neudělal Dan, že ne? Může? Ne. Může a stalo se mi to? To je skvělý. Kurva, proč tady mám ty vole takový dipy FPS v tom klášteře? Ta-ta-ta-ta, asi je čas jít chrupat, jsem přišel pozdě. To by mi pan Vávra neudělal, že ne, pa koupium. Co je za tejle s těma dveřma? Ty vole, jestli mě navštíví brother. Koukni se na popisek toho zlatého kříže. Koukej na ten kříž vrátit těch matáků, podepsán Ježíš Kristus. Jesus Christ be praised. Matáků, jak prostě automaticky vědějí, ty vole, to je autogram Pagman, to je autogram Ježíše Krista, je real chat. Víte, jakou cenu to bude mít? Ty chci je skříní, mají určitě schované jídlo. To kradu všechno. Za to postavím při Vyslavice. Proč by to sem nepatřilo? To jako se bojíte pochodní? No nic, když je čas jít spát, tak je čas jít spát, ty vole, když je večerka. Musíme na ranní modlitbu a zjistit, jaký je tady daily režim. Ale jasně, že jo. Kde je moje postel? Tady vesta. Tak. Do kolika mám spát? Do 3? Do 3 do rána. Hezky si schrupnu. Ne, do 4. Ve 4 už musíš být na bohoslužbě, ty magore. Bude pozdě. Nebude, Pepo, drž hubu, ok? Nic nevíš. Vidíš, ještě spinkaj. Now it's my turn. Bratr knihovník. Co to kurva bylo?
čo, ten funí jak metla, když usne na gauči. Holy shit. No víc Lukáš. Tady máme Lukyho, který se zřekl už svých manželek. Co to má za knížky? O svaté Dorotě, o zlých mravech. To je na píču, to už jsem četl. Novic Čížek. Citát z Bible je nepokradeš. No a já jsem tu Bibli ukradl. Měl nějaký mokrý sen a proto funěl jako prase. Jo. Bratr Nevlas. Ale když se podíváte, tak má vlasy. Jajajaj, někdo mi lhal. Je tohle z toho vůbec možný? To jsem všechno četl. Novic Jodok. Ty vole, to je kurva knížek, to mě pose. Kde jsou všichni ostatní? Tady jsou ještě nějaký. Má JES haircut. Mních, ten u sebe nic nebude mít, kromě pár publikací. A tady je Novic Antonín. Antoníne! Ty děláš, že nic nemáš, co, ty sračko? Co bych se ti podíval do trůby, hajzle? Stránka z knihy? Jo, to je ta legendary kniha, která je tady jako vedlejší quest. Otevři všechny ty knížky, free expy do čtení, ale já už mám ty desky pro čtení. Něco bych docela snědl, ne, já si nechávaj mě tady na ohladech. Tak, počkat, teď musím najít tu správnou dlaždici. Tady je. Necronomicon Part 2. A dýka zdobená na to, abych úkladně zavraždil někoho. Necronomicon Part 2, ukáž. Ty píčo, tohle to jsou super tajný, o můj bože čet, to co tady vidím právě teď. Víte co to je? Ve 3 ráno prostě, už na tom zase makají chlapci. Když u tebe tu dýku najdou, tak tě hnedka vyhoděj. Proč by u mě našli, já budu dodržovat denní režim naprosto perfektně do písmene. Tam covid nejede. Kámo, když jsi believer v Aláha, tak ti covid nemůže strajknout, ty idiote. To je snad jasný, ne? Tak. Zjistí, kdo z novicu je svatý a zabij svatýho. No, já bych si měl promluvit s tím, bych si měl promluvit s Antonínem a říct mu, že jsem našel podezřelé srandičky. Psst, Anto! No, clear off. Let me sleep. What troubles you? Antoníne. Našel jsem pod laždicí nějaký věci. I found a book, coin and a dagger under a floor slab. Any idea whose they might be? Did you find some treasure here? Looks like you're a rich man, but you best hand it all over to the prior. Opováš se mě sničnout, Antoníne? Talk to me, brother. I need to make a confession. Oh, kompletně transparentní. Tell me what you've done. It's probably nothing to worry about. I'm here in the monastery looking for a thief. He had a hand in burning down the Neuhof stud. You don't say. And who are you to take such an interest? Someone whose job it is to investigate the case, find the perpetrators and make sure they get the punishment they deserve. Punishment? Do you intend to punish them here in the monastery? I don't know yet. I'm still just on their trail. Perhaps you could help me find him? The missing thief? If I knew anything, I'd tell you. But I suppose it must be one of the novices. I've only recently heard about the Neuhof incident, and all the other brethren have been here much longer than that. I know.
Aside from me, there are only four novices, but still, I don't know which one he could be. Three? Please. Get me out of it. And you're right that it could be any one of them. Jo, pak to tady má legendary Isak. Siskin might be a lot of them. The monk isn't one of them. And Yorok is a slimy worm. It wouldn't surprise me if he was behind that massacre. Actually, the more I think about it, the less I like that Yodok. Jasně, jasně, rozmazej tu vinu na další, ty hajzle. The thought of Yodok at Neuhaus chills up my spine. Ne, myslím si, že by to bylo on. Fernandez, díky za 19. Luky, díky za 35 měsíců, tier 3 resubu. Počkej, ty už tady budeš 3 roky, Lukáši. Normálně... Mně přijde, jak kdyby jsme měli čas se poznat pouze tak 2 roky max. Trixie, děkuju za 11, děkuju. I don't think it was him. But please, don't tell a soul what we've been talking about. Don't fret, my friend. Your secrets are locked inside my lips. Secrets. Vím, že jsi svatý. Jak to na ní můžeš rovnou vybalit? I know you're pious. The man I've been looking for. So you're finally sure? Tell me, Gregor, or Carl, or whatever your true name is. What do you want to do now? I don't know. I'm not sure what I should do. Well, at least you're prepared to think and not just play bloodhound for a pack of nobodies. And I'm glad you have your doubts. I don't want to be like the people I'm looking for. If I have to kill... Já jsem to přečetl v té knížce, do které jsem se vyloupal totiž. You know, we're both pawns in someone else's game. They have plans for us, but we don't have to let them use us. We can just forget all about it and go our own way. Tyhle mi tady budeme kecat až do štyř. Oni už dole zpívaj. I've robbed. Za chvíli přijde bratr a nakope mi prdel, že nejsem na bohoslužbě. Do píči. What I saw at Nyhoff made me realize my life was worth shit. But I still had a chance to change for the better. Here in the monastery, I've had plenty of time to think things over. But then you showed up and fucked it all up. So the evildoer changes his ways and finds God. What exactly are you proposing? Both of us can leave this place. You can go back to your people, and I can go somewhere where I can live out my life in peace, and no one will try to kill me. If we work together, we can both get what we want. You're right. But the people who sent me will find out if I don't kill you. They won't if we're clever about it. No one has to die. Before we make a run for it, we'll make it look like someone's killed me. Loads of blood, a tattered scrap of my habit, and footprints leading towards the river. No one will bother looking for my body there. There we'll split up. Ahoj, Sucho už mi moc neporadil. Nevíš, co by mohlo znamenat, když ti holka napíše, že je trochu holka do větru. Luky! Luky, prosím tě, co to znamená, když tě holka napíše, že je holka trochu do větru? Good. Let's do it your way. Good. I'm glad that despite our initial discord, we could reach an agreement. Discord? Oni měli discord už tady? Now we'll need the keys to the monastery. Ve středověku? Wow. A dělali tři frajeři jedou do Mekáče memes už tehdy? And where am I supposed to get my hands on blood in a monastery? You'll find a parchment in the kitchen with a list of ingredients on it. All the things they're ordering. Add blood for making soup to the list. And when it's delivered the next day, take it before anyone notices it's even come. Okay. What do I need the keys to the monastery for? How else will we get out? This place is practically a prison. Do you mean these keys? What? I'm not going to ask you how you got your hands what? On those. You mean these nuts? All right, that's everything I need to know. I can get started. Excellent. Come and see me once you have everything. And try to be as fast as you can. And Gregor, thank you. Namaste. Ty vole, rychle, než nech vyhmátne bratra, nakope mi prdel. Rozbij si držku na schodech, to je jasný. Dobrý, stíhám daily prayer. Do kolika se musím modlit? Moment, chat, musím se modlit k tomu správnému. صغار عند الله وعذاب شديد وعذاب
شديد بما كانوا يمكرون فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام Konečně žrádlo, ty vole. Do hajzlu, kam šel zvuk? Schovej tu louč, ty vole. Proč, kurva, nic nevidím bez ní, já jsem slepý. A už, už svítá. Malcajta, díky za 8 měsíců, Baju, díky za 2. Čumlí, děkuji za 69 korun. Ty vole, žrádlo, konečně, let's go. Brother? Do píči! Stealing is a sin. You should know that as a Christian and certainly as a monk. Even if I wanted to forgive you, I couldn't. Jak to zjistil? Not steal. Co? Very well, brother. I accept my punishment. I still need to look through your pockets to see if you have anything you shouldn't. You have a weapon here in the monastery. I don't care where you got it or why. But clearly, your intentions are not honorable. You failed to complete your trial period as a novice. You are hereby banished from the Order of St. Benedict. Be gone at once. To píči. Kurva. Oni nezavřeli za mnou. Men va fan, já jsem tak unlucky. Don't you start. Oni mě prostě vykázali z kláštera do konce života. To mě poser. Began. Poklad v klášteře. Kurva, kurva. A ještě mám perk troufalec, dobrý no. Chat, neva. Naštěstí jsem se vyspal, takže mám legendary save tady ráno. Schovám si to do truhly. To byla ta louč, by the way. Ale chat, vy vůbec nic nevíte, co vy víte o životě? What do we have here? A nice sharp dagger. Now what would a monk need that for? Apage Satanas. To je dobrý vysvětlení. To je docela dobrý vysvětlení. Na tohle se to možná opravdu potřebuje. Antonín tě sničnu. Krysa skurvená. Tak, moment. Já tady ty nakradené věci schovám. Ať nemám problém. Teď půjdu pro tohle sto. It looks like I found a little monastic treasure trove. Nesebere ti pak víče, čet, relaxujte. Are you waking me? Go away. Píča. Sebere no, no jako nesebere no. Kolik ještě zbývá do ranního toho, do daily prayer. Antoníne! Vstáváme! Modlička! Jsi mi odešel během loadingu. Vstávej ty hovado! Ty vole, ještě nikdo není zůru. I want to sleep. Tyhle tak jako kurva. Takže by, už tady vstávají některý hoši. Běž do kostela na modlitbu a bohoslužbu. Až po Antonínovi. A konečně. Tak, teď komu super rychle řeknu svůj plán. Pak jdu dolů a stihnu to. A pochodeň si strčím do prdele. What troubles you? So, no. I know you're. I don't. Ah.
Good. What All right. And Gregor. Tak, ještě mu řeknu, že jsem našel ten poklad. I found it. Only when necessary. And was it necessary? Go on. So now... I found... To jsou ty stránky. This is... Supa tajná dlaždice. Tak, a můžem. Teďko potřebujeme schovat všechny kradené věci. Tyhle, ta do pohody není kradená. Če, teďko mě bratr neprohlídne, i kdyby mě prohlídl, tak nenajde ani jednu kradenou věc u mě. Do píče, ale co když mě prohlídne a najde tu zbraň? Musím schovat tu dýku pro jistotu. Kdybych šel náhodou do slameru. Če, ta dýka není kradená, ok? Tu můžu mít u sebe, ty vole, snad kurva mám nějaký lidský práva, ne? Jak by mohl najít tu dýku, když jsem nic neukradl, čet? Nezapomeň šlohnout Necronomicon z knihovny. Ten už máme, už jsem tady totiž byl nakradenou. Už nějakou dobu zpátky. Tak. Daily prayer. Daily modlitba, moji hoši. Ty Stealing is a sin. Yuck! That as a Christian and certainly as a monk, even if I wanted to forgive you, I couldn't. Thou shalt not steal. Okay, a jak se to dozvěděl? Very well, brother. I accept my punishment. Now, show me what you have on you. I must confiscate anything that is not allowed in the monastery. Kámo, teď mám jenom... Měl jsi u sebe peníze? Ty píčo. Antonín tě sničnul? Kam, ale takhle ten quest nefunguje, drž hubu, ty vůbec nic nevíš. You know nothing, Jon Snow. Ta-ta-ta, nemám nic kradenýho a stejně. Ten quest jsem vyvíjel, okej, okay, držu. Tak, stávám ve 4, ty já můžu na hlad, ne? Nebo mě tady krmili? Jsem nakrmený. Kde jsou moje paklíče? Kurva, kde jsou moje paklíče? While I was locked up, someone was making quite a racket in the cellar. Blind drunk. Někdo se tady ožral, no. Prostopášní mniši totiž. I'm new here. I know. I saw you in the church during the ceremony. I have a feeling we'll be meeting again soon, and often. You see, I'm a circator. What does that mean? I make sure everyone observes the rule, does their work, and that everything is the way it should be. When it's not the way it should be? Then we're authorized to mete out punishment. But certainly you won't require correction, will you, brother? Samozřejmě, že ne. I'd like to... Who's in... Máme se tady nalevlím výřečnost. Can you... Do you... I... What? What? I'm... Can... Neměl jsem u sebe žádný nakradený číšet, čet. What do you desire... Mám určitě něco, co potřebuju. Kurva, má jenom chleba. Píča, ještě že mám tady ty dveře otevřený. Ale já jsem jako docela v prdeli teďko bez těch paklíčů. Ty vole, ty vole. No nic. Čas na klasickou modlitbu. Kup si u jednoho z mnichů paklíč. Skoč si do té truhly venku, ne?
Chet, relaxujme, okay? Já mám plán. I got a plan, Arthur. Potřebuji jenom najít toho kripla, který mi to ukradl. Vzít si to zpátky. No, jenže ten, co ti vždycky načapuje, nejde okrást. Bratr Celarius je prodává, ale já nemám za co to koupit teďko. Tady je pak klíč, ten už jsem si ale vzal. Jdeme se nadlábnout a pokračujme. Zabij jiného novice, opatří krev. A potřebuji krev? Já nepotřebuji ani pak klíče, já mám klíče odevšuť. Já potřebuji akorát tu krev, já nepotřebuji pak klíče. Teďko můžu klidně si tady žít, jako úplně běžný mnich. Salve Domini. Závidíte co, jak umím skákat 360ky? Čau. Přišel jsem se nadlábnout, ale ještě předtím potřebuju. Tak, vteřinku. Mňamky. Jídlo for free, já se najím. Píča. Tady potřebuju jenom připsat. Tak, log, počkej do dalšího dne, než dorazí krev. Tak, teď musíme dát jeden den, musíme teďko fejkovat tásky, aby na mě nepřišli. A když to zvládnu jeden den fejkovat, tak druhý den už by měla by přijet ta krev, kterou potřebuji na útěk. Jde místo k jídlu. Kde se můžu najíst? Beat your son with the rod and you will deliver his soul from death. The rules of Saint Benedict. Bude to daily reminder, že jsi nezmínil fakty o opicích? To není žádný fakt, ty vole. To je zajímavý vědecký poznatek. Tak. Jak dlouho se žere? Jsem se zapomněl podívat do inventáře. Čet, jak dlouho to trvá? Dvě hodiny? Píčovina, to musí být míň. Musí trvat jenom jednu hodinu, podle mě. Pak už ti rovnou namrdají do práce. No se jde do práce až v 8. Tak ne, no, tak furt jako makáme. Brother? Is this a tavern? Are we at a dogfight? Co? Violence does not belong here, as you well know. This is unforgivable. Jak? Kde jsem se kurva rval? Very well, brother. I accept my punishment. Now, show me what you have on you. I must confiscate anything. Kámo, tenhle cápek je vyloženě To si děláš prdel, ne? Na ten hardcore, on mě zatkne za něco, co jsem neudělal. S kým jsem se kurva rval do prdele? O můj bože, tenhle cápek je horší než Hitler. Já jsem tak unlucky. No, jako, výhoda je, že nemusím dělat žádnou práci. A ještě k tomu dorazí ta krev hnedka. Rval se s tou snídaní, držu. Ne, ale já to mrdám. Vypadá to, že mě, jako, ještě mě neejectnuli z kláštera, ale vypadá to, že už jako, už dvakrát byl svolaný emergency meeting, který jsem si odsral a kurva, fix. Rval se svojí vírou, běž spát, no, to je zadání, ty vole. A když jsem v klášteře, jak jsem ještě násobí výdělky z Přibyslavice, tady nechám zavřít na 50 dní a přijdu a budu mít 50 litrů, ty krásu, to jich čije. Kolik je hodin? 4 ráno, tak to je čas, tu by mohla být to. Za prvý by tady už mohla být ta krev a za druhý... Porušuješ svůj denní rozvrh, mám to v pí... Jdeme se radši modlit. Až bude čas na jídlo, tak toho, tak si vyzvednu tu krev. Bude čas utíct.
Tak. A v kolik my utíkáme? Jaký máme domluvený čas na útěk? Ve 3 odpoledne, 6, za 15 minut. Čet, já mám pocit, že některý z vás mi docela kecáte. Protože tady jedni říkají to a druhý říkají něco jiného. Se máš vstup zakázán? Já to mám v píči. To je ono. Mněch naplněný krví. Tak, to máme. Utíkáme, až se objeví popos. Co teď? Vrať se za Antonínem. Který je Antonín? Bratře? Tady seš. What would you like? I have everything we need for the escape. Jak to zařve na celou jídelnu. Straight out of Vespers, we'll meet in the dormitory. We'll have to get it all done before the monks have finished dinner. What exactly is your plan? And why can't we do it at night? We're going to prepare a little riddle they'll never solve. And why at mealtime? Because we need the dormitory as well as the church to be empty. Then at night we'll escape. Do you follow? Take everything with you and don't forget the keys. Good. Once evening mass ends, I'll be in the dormitory. Tak. Gachi plus, bratře, co jsi dělal v kuchyni? Jestli mě ten zmrt načape s tou krví. Tak, já si tady dám snackies. Jdu žrát do 8, čemu musím to trefit úplně přesně na 8 hodinu. Jinak tady zařinčí vzduchem mocné zvolání, brother. Běž pracovat do fraterie, hlase u probošta nevlase. No jistě. Jdeme uvařit nějakou epickou reakci s Check Cloudem. Chápete to, chat? Chápete to? Tak. Vysvětli mi to. Proč ne? Už to není prahotec hate. Ne asi, kde je prahotec hate? Ukončí se prosím, díky. Všimněte si, jak Máša vždycky slyší, jakmile řeknu Check Cloud, tak automaticky je Máša v chatu. Doslova největší fanoušek Petrův. Je vždycky v chatu na tohle sto. I'm Gregor, a novice. Sam Greg House. I saw you at the ceremony. My name is Nevlis and I'm the provost here. I'm in charge of the monastery's property as well as handling trade with the outside world. That means you get to leave the monastery. No, not at all. I just write lists and send them out. I'm here to work. Excellent. I've been waiting for you. There's the alchemist's laboratory. You'll find ingredients in the chests next to it. Concoct 2 buck's blood potions. Once you finish them, you'll find me somewhere nearby. Dva životobudiče. Ale mami! Životobudič. To bude někde vzadu. Proto začíná na Ž. Tady seš. Komuž dechu se nedostává, nebo těžká zbroj ho tíží, ten ať toto pije a únava jej rázem méně trápit bude. Potřebuješ olej, hrst řezalky, krz kostival, ok, dobře. Nadrť třezalku. Olej. Olej, nadrcená třezalka a kostival. Alrighty then. Olej. Nadrcená třezalka. Ta-ta-da. To je takové klidné místo, ten klášter. Tady vás nezajímají věci, které se dějí v okolním světě. Tady vás nezajímají ani peníze,
ani další věci. Tady jste prostě a jednoduše pouze boží ovečky. Pouze tady prostě a jednoduše plníte svou povinnost. Čet, kdo z vás by vyměnil svůj klasický kapitalistický život za toto? Kdo z vás, čet, by radši vyměnil hledání práce, chození do práce, starání se o všechny svoje sračky, hledání si partnerky za to, že si bude, že můžete krásně celý život relaxovat v bezpečí kláštera, kde máte jasně daný instrukce a nemusíte se starat o nic jiného, než o vaší bezmeznou víru. Co tady je to poslední? Nechej vychladnout, hoď pampelišku a už nevář, tak to je easy. Tak. Tak. Dva života budíče, coming right up. Talk to me, brother. I've finished my work. Show me what you've made. Spectacular, Gregor. You've found your talent. Soon enough, you'll be teaching the other novices. Co teď? Co nás čeká dalšího? Práce v knihovně je od 12. Motherfucker. Pa, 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 pa. Budeme dělat epické přepisy. Naštěstí já umím jazyk. Porušuješ svůj denní rozvrh. Well, fuck you, then. Tak, běž pracovat do knihovny. To je Turima. Kde je bratr knihovník? Tady jsi. Ah, Gregor. Talk to me. I'm here to work. Good. This is most likely the first time you've ever done this in your life. But it's easier than you think. Just a bit of practice and learning Latin. Here's the original, and here are the blank parchments on which you'll copy what you read in the original. Is that clear? Then you may begin, and try not to make a mess of it. Mňam, mňam, mňam. Tak, sedni ke stolu a opisuj. Jdeme přepisovat, chat. Tohle to vždycky udělám perfektně správně. Gun edim dynamicum. Hail to the king, baby. Eternalito contenlanto contemplato. Contemplando. Já mám contemplando, určitě to je tohle. Fendi uendo anitorate. Nos potentatem potentatorum potestatem traditi potestatem potendate potent. Tohle. Rámus. A mám to. Ty vole, ten škrábek, kurva, mám už bych mu dal po hlavě, kdybych byl učitel. Že to
úplně rozebeš ten pergamen, Jindřichu, co děláš? Tak. Teď mě zmrdá. I can hardly believe it. Good gracious, so many mistakes. Reputace získána. Hele, je to moje první práce, OK? Tak, co máme dále? Sexta a odpolední bohoslužba. Takže po bohoslužbě, pak po, když je společná večeře, tak my jdeme utíct. OK. Jsem to stihnul. 4 hodiny práce a to mám za 20 minut. Co chce od vesnického retarda, ale on neví, že jsem retardovaný. Tak, čas na další prayer. Teď si tu misi hrozný úspěch, ale já to dělal poctivě. Já taky lol. Já jsem poctivě všechno vylutil, vylockpikoval. Vyrval dlaždice. Mám všechno, co potřebuju. Porušuješ svůj denní rozvrh? Jak jako? Najezd se s ostatními. No, I don't think I will. Antoníne, doufám, že už tady seš, ty hovado. Kde je ten debil? Jo, tady. Praise be to God. For a moment there, I was worried you weren't coming. Give me that blood. This is the exact spot where you pushed me off the gallery. Chytrý, kamaráde. Fuck chytrý. Já... máš věci v truhle? No jo, ale a tak tam nemám nic důležitýho, ne? Protože tam mám jenom... Tam jsem si chtěl dát nějaký věci, akorát, že stejně to, stejně... Takže co jako? Trošku antiklimatické NGL. Máš tam tu dýku a tam je jako bude k čemu. Následuj svatýho. Počkej, svatý. Já tady mám ty kradený věci. Vzal ti pak klíče, však se můžeš potom vrátit. Ne, asi já už jsem tady jednou byl v tom klášteře na malou návštěvu, ještě předtím, než jsem se tady rozhodl. Kam šel? Jo. Bratr nevzal. And here's where you dragged my lifeless body. This body holding me. Krásně nafingovaná vražda. Fido je back! Nazdar! Hail to the king, baby. Look what I've got for you. You'll love me. Já nemám žádný jídlo, actually. Fuck you, pse, nabejtil jsem tě, ale díky, že jsi čekal. Jak jumpoval ty schody. Thank you for helping me out. Now we must each go our own way. No, I don't think so. Rozmyslel jsem si to. You will die. Takhle, teď bych ho mohl zabít, ale to je na píču, jo. Když jsme se s tím srali. I was glad to help. I did what I needed to do and no one got killed. Hail to the king, baby. The Great Escape. What will you do now? Now, get the hell out of here. Steal the first horse I come across and ride until dawn, far, far away from here. I was thinking. Here, take this. Show it to those cutthroat bastards and tell them you found it on me. That should convince them. Especially when they hear about the outcry here after the fires found out we've gone.
your lucky die. Ty mám čtyři takovýhle. It brings you more luck than it brought me. Thank you. Thank you for letting me live, brother Gregor. My name's Henry. All right, brother Henry. May God be with you. Hrací kostka. Podivná. There's something strange. Neplánuješ do hodiny doby zahraje na streamu Dead Space? Tyhle, Dead Space je absolutní lahůdka, jednička i dvojka, to se hraje samo. Tyhle, to můžu kdykoliv slémnout, jednorázový Dead Space stream. Hail to the king. I love it. V zahradě rajské je splněno. No jo, jak já dobrý jsem. Zjistil, co se děje ve sklepě? Bohužel, nezjistil jsem, co se děje ve sklepě. A co trojka? Trojka mě nebaví. Zjistit, či je tajná skrýč. We know nothing. Tak, já si potřebuji dojít pro své věci. Definitely V, dík za 19 měsíců. Čau, zbraňko. Dave, dík za 23, EV, dík za 10. Kupku, děkuju taktéž. Hail to the king, a Rumble, TE, děkuju za 6 měsíců. Máme tady Hype Train v 2:30 ráno, no jistě. Ty vole, teďka musím najít, která z těch věcí, který z těch věcí jsem měl na sobě. Je tak otravný, kurva. Tak, no to ani z hovno vyzít vše. Zbraně. Zředíme to podle ceny, meč svatýho Jiří jsem měl a bulavu, to je celkem jasný. Pak jsem měl, tady je ten lovecký luk, tuším. Zástupy děveček, potoky vína. Dalekonosný šípy, to bude stačit. Tohle. A zbytek nevím, co jsem měl, to musím zjistit. Get this shit off me! Hail to the king, baby. Tak. OK, co mi ještě chybí? Ještě mi chybí kalhoty, rukavice, do prdele. A Blanchin prstýnek. No. Vezmem tyhle nohavice. Brigantina. Co mě ještě chybí? Kabátec nějaký určitě. A čepec nějaký by to chtělo. Tento gameplay se dá provat s Gunner Playom či Clouda Lul. Hele. Když nestíháš konverzaci, tak se nezapoju. Ukaž kozy jako vozy. Buba! Ukaž mi je puso. Rukavice z pánů z Lipé jsem měl, to je pravda. Sedí. Tady je to. Proč mám šlap velký, když tady mám šlap s hledím, kurva. To je ten lepší, to je ten jde zpátky. Tady je zlatý řetěz. Co ještě potřebuju? Čepec, kroužkovou kuklu, nějaký nohavice a kroužkovou košili. Dostal jsem opat host, legendary host. Přesně tak. Já Danovi platím Netflix a on mě tady, on mě hostuje v 2:30 ráno po 3 měsících, kdy tady nebyl. Ja. Čau es, opat bajs, what up. Hrajeme Kingdom Come Deliverance na nejtěžší obtížnost, všechny negativní perky a tady les ty srandičky.
To je docela prdel, zrovna jsem vylezl z kláštera, takže uvidím, co tady ještě dneska udělám za píčoviny, za opičárny. Tohle to potřebuju. Co tam ještě bylo? Ještě ten čepec potřebuju furt. Co se tady kvalifikuje jako čepec? Kuklu kroužkovou pánskou ještě asi? Hail to the king, baby. A... Takže mohlo být snad všechno, ne? Nebo ne? Tohle? Tohle? Furt potřebuju ten čepec. Čepec a nohavice ještě nějaký. Tam můžu mít buď nějaký pánský, nebo... Panský, nebo... Počkej. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Nohy podbíjí, a to není ono. Kurva, kde to je, ty vole? Hail to the king, baby. Nohavice upnuté, třeba. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Ty vole, co jde na tu hlavu? Tadyhle z toho? Kukla? Ne. Ty vole, já jsem fakt idiot. Hail to the king. I am a fucking dumbass. Je, Johnny Salieri, vítám vás. To mrdám, nechám si ty vole, nechám si tadyhle ten outfit a zbytek pozbírám až na nějakého mrtvýho banditu. Google Mozilla tady hodil gifted suba. Oh yeah, ta kukla je na pozici čepce. Kukla, jo. A já už mám jednu kuklu. Opat tady hodil 2 roky resubu, tak net neruš, asi mi nevadí, že ho platíš, ještě bys mi mohl koupit HBO na Netflixu, totiž není mladý Sheldon. Aha, takže pán je jeden den zpátky a hnedka to je King in the Castle, King in the Castle. I have a chair, I have a free Netflix. Jen počkej, kurva, ti tam ještě odpojím vodu a plyn. Já mám židli. Já mám studio. Já to mrdám, já už to nemůžu najít, tyhle ty věci, co jsem tady ještě měl. Tak, potřebuji nějaký sejovice. Je to látko a kukla, ještě svém prachy. No tak ty si vezmu, to je jasný. Ostrý jako břitva. Já nemám žádný peníze. Ale počkej, co? Jak to, že nemám žádný peníze? Jak můžu nemít peníze? A tady jsou, jak mám tak málo, ty vole, že se to tady spadlo do nějaký kategorie. No, zbytek tady nechám, jsou nedůležitý věci. Mlčeti zlato, život v hospodě, to jsou knížky, které můžu studovat. To jsem všechno prostudoval, starobylý mapy, mám v píči, hrací kostky potřebuju, jednu pochodeň by to chtělo, a tu jsem vlastně ukradl, vitalita, to si beru aky, hrací kostky Lucifer, akorát, že nemám to lci, Jindrova beta kostka, prostě on má svůj beta S kostku, chlubí se s tím tady, nářadí ještě potřebuju. Čarodějnice, alkoholik. A fucking alkoholik, man! Paklíče, výborně. Lék pro mrchovecké, ty už to nebudou potřebovat. Obvazy, určitě. Pavučiny. Tady je ta louč skurvená. Pro jistotu. Tady potřebuji pár heřmánků, ať mám ten perk, že voním. Kde jsou ještě ty opravovací soupravy, jsem jich měl víc? Jsem schválně ještě nějaký kupoval. Where are they? Tady jsou. Ok, asi mám všechno, co potřebuju. Real Agri, ne, děkuju za 8 měsíců. Google Mozilla, díky ještě jednou, děkuju.
hnědá kukla prošívaná. A někde najdu. Smígl hodil 5 gifted subů a Bošánek hodil 3 měsíce. No a jak snad mám všechno, co potřebuju, no. Hail to the king, baby. Jako sejovici mám, nějaký jídlo si koupím, mám všechno, co potřebuju. Opravený věci, jaký mám. Skoro. Protože nemám žádný šití. No, ještě než bude ráno, tak jdu studovat. Jdu velice pečlivě studovat. Smígl hodil dalších 5 gifted subů, to co tady rozjíždí za bomby.